Ahojky, zdravím vás u dnešního videa, mám tady pro vás další tutoriál, tentokrát v podzimních tónech a vybrala jsem tuhle krásnou fialovou od Azure Beauty. Na úpravu nechtové kůžičky používám manikuru, nějaké nůžtičky nebo pomerančové dřívko. V tomhle případě nemám co zastřihávat, tak použiju pouze to pomerančové dřívko. A takhle ty nechty objedu a tam, kde je kůžička naschlá na nechtu, tak ji seškrábnu. Jelikož momentálně nemám co zastřihovat z té nechtové kůžičky, tak pokračujeme v tutoriálu dál. A já mám momentálně na nechtech gel, který jsem vám právě ukazovala na mém Instagramu, kde se bavíme o nechtech, takže se tam můžete mrknout a ten gel musím zbrousit do matna, aby se na něj další vrstvy lépe chytily. Pak si většinou jdu také umýt ruce, abych většinu toho prachu smyla. A nakonec ještě nechty čistím čističem, který vlastně ten head pořádně odmastí a připraví na aplikaci gel laku nebo gelu, čehokoliv vlastně. A jak už jsem vám na začátku říkala, budu zkoušet tento lak od Azure Beauty, bohužel jsem z něj moc nadšená nebyla, protože se mi to krytí nezdálo moc dobré, řekla bych, že moc nekryje, což jste mi psali i vy, mám pocit na Instagramu, ale barvička je to krásná, takže to asi laku odpustím. Tady můžete vidět rozdíl mezi první a druhou vrstvou, každopádně já jsem nanášela ještě třetí, protože jsem stále spokojená nebyla. Dále tedy budu používat bílý lak taky od Azure Beauty a můžete vidět, že malíček a prostředníček jsem nalakovala na fialovo a ukazováček a prsteníček nalakuju na bílo a palec jsem ještě dodatečně nalakovala na fialovo, to už ale záleží potom na vás. Jelikož jsou to gel laky, tak každou vrstvu samozřejmě zapékám. Aby nechty nebyly takové obyčejné, tak je dozdobím těmito samolepícími zdobícími nail art páskami. Každý nehet dozdobím trošičku jinak a na malíček dám pouze takovouhle tenoučkatou stříbrnou lepenku. Musím říct, že zdobení s těmito lepícími zdobícími páskami je pro mě celkem peklo, protože ty lepenky jsou vždycky jak živý a zvlášť, když si potom dělám tu druhou ruku a tou levou prostě mám, tu levou mám prostě opravdu levou a opravdu to nezvládám. Jinak lepenky nelepím až na konec nechtu, protože vždycky mi potom i přes ten top coat nějakým způsobem prostě se začnou odchlipovat a nedrží to tam, takže vždycky kousíček dál od nechtu, od kraje nechtu. Na prostředníček dám tuhle tu krásnou třpitivou, tu jste mohli vidět v jedné z posledních rozbalovaček. Mám pocit, že to byl eShop Light in the Box, ale seženete je určitě i všude možně. A opět stříhám trošičku tak, aby nebyla úplně na krajíčku nechtu. Vedle této silnější dám ještě tu tenoučkatou stříbrnou bez střpitek, protože jsem to chtěla trošičku ozvláštnit a chtěla jsem ten nehet každý trošičku jiný. A myslím si, že to vypadá celkem fajn. Tu bílou potom budu dozdobovat hlavně tou rose gold lepenkou. Můžete vidět, že každou tu lepenku se snažím ještě nechtem nebo nůžkama pořádně přitlačit na ten nehet, aby pořádně lepila ani jak se neodchlipovala. Tady na ten bílý jsem dala jednu stříbrnou a dále budu pokračovat právě tou rose gold a nechám je takhle křížem přes sebe. Ukazováček jsem dozdobila pouze tou růžovou lepenkou, ale byla to piplačka, takže už jsem to ani netočila, ale prostě jsem ty lepenky dávala přes sebe. Dala jsem ty dvě spodní a pak na to tři horní, nijak jsem se s tím dál nepeklovala. Nakonec všechno za celým top coatem, tenhle od Azure Beauty je můj oblíbený, to už určitě víte, mám dokonce i druhou lahvičku a musím říct, že tenhle ten novej se snad leskne ještě víc než ten původní. No a tím je tenhle podzimní nail art tutoriál u konce. Já doufám, že se vám líbil, určitě mi v komentářích napište, co na to říkáte. Tenhle lak úplně bych asi nedoporučovala, nebo pokud budete počítat s tím, že budete muset dát více vrstev, tak ano, uvidím, jaký to zvydrží, ale zatím drží hezky, nechty už mám pár dní a myslím si, že celkově tenhle tutoriál dopadl celkem dobře. Dejte mi vědět, jestli tenhle nail art taky vyzkoušíte, pokud třeba doma máte tyhle lepenky a klidně mi můžete poslat fotku, pokud budete chtít, já se ráda podívám a určitě mi napište, jestli se vám video líbilo a hlavně, jestli se vám líbil ten tutoriál. Mějte se krásně a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj!